Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze City Skylines. My pokračujeme v budování našeho městečka, naší vesničky, no ono vesnička, už to má 860 obyvatel. Jsme trošku v mínusu, což není docela jako moc dobrý, bych řekl. Uvidíme, pustíme to, jestli teda ještě výzdeme do mínusu, anebo už se to trošku obrací do plusu, ale koukám, že jdeme víc do mínusu, tak dobrý, jak to zase zastavíme. Tak, v minulém díle jsme si představili naši průmyslovou zónu tady na takovou lesnickou oblast, kde teda paradoxně, ať chceme jet takové ekologické město, poháněné větrnou energií a opravdu více se soustředící na takové ty zelené ekologické věci a méně na ty znečišťující, tak jsme se tady zaměřili na kácení stromů a lesů, tak to není moc dobrý. Ovšem do budoucna tady plánujeme nějakou menší zemědělskou oblast, což bude fajn, zvlášť tady u té dálnice budeme pěstovat hezky olovem pozbuzené plodiny a další věci. To bude taky fajn. Nám stoupá poptávka po bydlení, tak bychom ji mohli trošku ukojit. A postavíme si tady další takový baráčky. Ten strom tam necháme, přece jenom chceme, aby to nějak vypadalo to město. Ono, ty baráčky si vybudují vlastní stromy, ale proč to tam nenechat, že? Takže poptávka po bydlení už zase trošku klesla, ono samozřejmě toho nebude vždycky tolik, ale máme tu poptávku po komerčních zónách, takže tu bychom měli určitě nějakým způsobem taky, na tu bychom se taky měli podívat a měli bychom si něco udělat. Takže sem dáme takhle dva obchůdky a dáme i jeden sem. Já mám poměrně rád teďka, když to není úplně takhle vyzonovaný, jak jsme to udělali ze začátku, kdy prostě bydlení, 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 obchody, bydlení, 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 obchody a takhle, jo. Docela rád v poslední době teďka si to dělám tak, jakože baráček, obchůdek, baráček, obchůdek, baráček, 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 obchůdek. A ono to pak taky trošku líp vypadá, když už to město je rozrostlý. Tak, teď se nám tady něco zobrazilo. A i ten zamaskovaný pandulák, asi tušíte, co to je. A možná tušíte správně, je to stoupající kriminalita. S tou budeme muset něco dělat. A s tou uděláme to, že postavíme policejní stanici. Máme zde policejní stanici, která stojí 12 000, což nás bude stát naprosto většinu našich peněz. Já bral jsem si půjčku, nebral jsem si půjčku. Nebral jsem si půjčku, což je dobrý, asi jo. A máme další problém, tamhle v dáli vidím, že nám hoří něco. Tak to taky není dobrý. Dobře, prvé budeme se věnovat jednomu problému a pak druhému problému. Protože ono by to chtělo, hasiče máme zde. Ale on je totiž ten problém, že oni se sem nedostanou, takže to budeme muset taky nějak vyřešit a postavit extra hasiče pro tuhle průmyslovou oblast. Na to si budeme muset vzít ovšem půjčku, takže to uděláme tak, že teďka postavíme policejní stanici. Kde ji postavíme? Říkal jsem si, že bychom ji mohli postavit zde, to pokryje naprostou většinu téhle oblasti, plus ještě nějaké další oblasti, které přibudou. Což není vůbec špatný, takže to sem takhle prdneme, všichni jsou z toho happy. A zbylo nám 1000 peněz, což nám rozhodně na nový hasiče nestačí, takže si vezmeme tuhle půjčku 60 000. Tak a postavíme zde hasiče, pozdravíme, ale prvé postavíme, než je pozdravíme. A hasiče postavíme, že by u skládky, asi ne. Necháme je tady takhle. Dáme sem. Ono to pak. Oni to. Nebo bychom je dali sem. Dáme sem.
Tak. Budeme muset zavést vodu. Tu jsme víceméně zavedli, ale budeme to muset trošku ještě aj protáhnout. Tak. Hasiči by měli vyjet, kdyby měli teda energii, no, elektřinu. Tu by měli mít, ale no tak ono se to za chvilku spojí určitě. To za chvilku zmizí, když to odpauzujeme. Šup, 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 no a je to tam a za chvilku by měli vyjet požární vozy. Tak šup, hoši, neflákat se, oblíct se a jedeme hasit. Tak, nejdeme, protože to vzali tady hoši z města. A už valej. Už jedou, tady tenhle parchant je zdržuje. Kdo to je zdržuje? Amanda White je zdržuje. Amando, jsi pěkná koza. Víš, že máš uhnout hasičům. Zvlášť, když hoří tady jako firma na zpracování dřeva, to je docela problém. Hoši to hasej. Co nám hoří? Hoří nám prkna pro život. 16 zaměstnanců tam je v budově. Takže hoši, rychle to uhaste, nebo 16 lidí bude bez práce a to si opravdu nemůžeme dovolit. Tady mají ty prkna. Takže nechci tady toho čirpyho, toho travu. No, tak dobrý. Takže to se podařilo uhasit, tak jakž takž. A jak vidíte, tak oni ty hasiči, i když se, i když to vypadalo jako, že to je v červených číslech a že tam jakoby už nedojedou, tak oni tam dojedou, ale trvá jim to. Není to taková priorita jako ta oblast tady blízko. Tak, stále máme poptávku po komerčních zónách, tak to tady nějak ještě dostavíme. Dáme to sem, tady bude nějaký obchůdek malinký nějaký, vybereme si jiný nástroj, protože já nechci. On to vzadu je trošku zbytečný. Tam z toho jako nic nebude. Tady bychom mohli postavit malinký obchůdek nějaký. Ale kašleme na to. Tak, policejní stanice je docela pěkná. Je úplně nádherný, jak se točí ty ventilátory. Všechno prostě funguje, jak má. Všechno je parádní. A, tři policejní auta právě jsou používány. Tak, co máme za problém? Problém, že nemáme vodu. Jak to, že nemáme vodu? Protože tam nemáme úplně zavedeno potrubí. Takže my tady plánujeme super bohatou oblast, ale zapomněli jsme jim dát vodu. No, tak to je taky krásný. Tak to dáme takhle. A myslím, že by to mělo být OK. Podíváme se na stav naší elektřiny a na stav naší vody. Voda bude ještě dlouho v pohodě. Elektřina by mohla být docela problém. Jak vidíte, jsme těžce v mínusu, takže se musíme začít pořádně rozrůstat. A to znamená stavbu nových domů. Takže to tam hezky nasázíme. Máme vysokou poptávku po bydlení. Tady bude domeček, tady bude domeček. Ty dva bych možná udělal jako obchůdky. Tak, jaký máme milník teďka? 1100 obyvatel, to bychom mohli dosáhnout v tomto videu. Zde bude další baráček a zde další, tam nebude baráček. To je u křižovatky, tak tam dáme komerční nějaký obchůdek. Tak, zase to odpauzujeme. Stále trošku to zrychlíme, ať nečekáme, až se to všechno postaví. Uvidíme, jak jsme ukojili tu poptávku. Za stolik ne, ale jo, víceméně jo. Ale myslím, že to trošku ještě urychlíme, takže sem dáme dům a sem dáme takhle domy. Říkal jsem si, jestli to nepropojit ještě, když už je tady ta křižovatka. Jak to, že zase nemají vodu? Aha, to je tak přesně takhle udělaný, že on nemá vodu. Tak to tady uděláme kompletně všechno, ať nežeru. Tak všechno to uděláme. I když je to možná zbytečný, ale všechno to tam hezky zavodníme. Zavedeme všude potrubí, čistou vodu, odpad. Všechno, jak má být. Tak, na co jsem se chtěl teďka podívat? Na nic.
Jo, tu silnici, asi jo, asi ji tam dáme. Dáme ji takhle, bude tam taková křižovatka. Proč ne? Proč ne? Aspoň... Akorát se mi zboural ten barák, no, tak nic. Aspoň... No, tak stále nás kritizují za to, že kácíme stromy, ale co se dá hol dělat. Já jsem si chtěl tady podívat, kolik nám to nese. 450 peněz. To není špatný, kolik nám nechou nám... kolik nám bachou obchody? 1500 nám nesou obchody. A bydlení 1100, 1200 a máme level 2, už nějaký baráčky 560. To ujde. Tak, poptávka je úplně na tom skvěle, takže můžeme dál rozhodně stavět. Začneme stavět tady domky na pláži. Tady uděláme obchůdek. Ježíš, co to tady vzniklo? Taková chatka. Pane... Ne, sorry, ale tohle zbourám. A postavíme tady normálně v obchody. Tak, co pak máme? Požár, zase nám hoří. Pokojský baráček nám hoří. Pojďme oslavit milník. Můžeme stavit dekorace, odemkly se nám unikátní budovy druhého levelu, máme nové ty nařízení, kdy můžeme zakázat domácí mazlíčky, kouření a podporu těch parků. Envy of the country, mother, increase the envy around parks and plus, increase decoration budget by... Jo, zvedne to vlastně cenu těch pozemků okolo právě těch parků a různých těch dalších oblastí, ale zvedne to náklady na dekorace nebo na ty okrasné prvky o 20%. No. A odemkla se nám nová budova a to je střední škola. Máme unikátní budovy, které se nám odemykají postupně, jak získáváme různé úspěchy. A to se podíváme někdy příště. My trošku podpoříme náš průmysl tady. A asi postavíme v obě zóny. Ať se to řádně rozjede. To navazuje nějak divně, zdá se mi. Tak to dáme. Výborně, naše tady pobřežní oblast zkvétá. Mají krásný výhled tady v tom apartmánu. Je to krásné. Tady budou jenom domky, tady nebudou žádné obchody, tohle bude jediný obchod široko daleko, co tady je. A je to samozřejmě jak jinak než Big Bite. Je to Big Bite, tak. Co máme tady za obchůdek? Sousedský obchod, no, to je krásný. Tak. Cože? Díky starostovi za podporu vlastně toho dřevařského průmyslu. Velký krok k zelenější budoucnosti. Nebo k zelenějším zítřkům. To je zajímavý, no. Že jediná za to chválej, že to je v podstatě jako super, že to bude víc zelený a... jiní nás za to peskujou, že to je teda ničení přírody, no tak. No a někde tady v okolí bydlí určitě Charlie Sheen. Asi až se nám začne zvedat úroveň, tak to bude mít nějakou štábní kulturu, nebo budou mít ty baráčky nějakou štábní kulturu. Tak, postavíme se ještě nějaké obchody, protože tady to opravdu by mohlo být taková menší, nebo tady by mohly být nějaké obchody. Tady budou takhle dva obchůdky. Tak, a možná, jo, díky tomu tady milníku jsme dostali další peníze,
Dalším milníkem je 1900 obyvatel, což budeme mít taky rozhodně za chvilku. A myslím, že bychom se mohli začít trošku tady zaměřovat i na naše zemědělství, které brzy rozhodně vykvete. A asi to uděláme tak, že tam uděláme tyhle ty obyčejné cesty. Co? Tak jako budou tam jezdit traktory, že jo? Tak nevidím důvod, proč tam stavět drahý asfaltový cesty. Když tam stejně budou jezdit traktory. Tak. To bude takováhle oblast. Tam budou pole. Tam budou pole. Pole, lány. Tady jsou hezky lesy. To je super. Kolik nám dává ten průmysl teďka? Když jsme ho takhle trošku boostnuli. 770 a furt stoupá. Dobrý. Potřebujeme možná bychom mohli zvednout daně u něčeho. Zatím to asi necháme být. Ale bydlení zase. Bydlení jde nahoru. Všichni tady chtějí bydlet. Tak to tady hezky takhle rozšíříme. Problém trošku je taky, že ono se může stát, že ty domky budou trpět záplavama. Mně se to stávalo aspoň u té jedné mapky, kdy to bylo blízko pobřeží, ale byl to teda průmysl, takže o to ani tak moc nešlo. No. To mi bylo víceméně jedno, co se tam dělo. Tak můžeme postavit střední školu. Základní škola, kolik máme na základní škole studentů? 196. To není příliš mnoho. A střední škola, ona pojme docela dost studentů, mám takový pocit, ne? Ona pojme 1000 studentů. A vzhledem k tomu, že máme 1300 obyvatel ve městě, tak je to trošku asi ještě předčasný. Nevím, brzdil bych. Co naše skládka, jak je na tom? Z 5% plná, to je v klidu ještě. To je ještě v klidu. Tak, můžeme se podívat na naši, tady je trafik, kde to začíná trošku váznout. Váznout to začíná tady. A tady na těch křižovatkách, to je jasný. Ovšem tohle se blízké budoucnosti se to promění v kruhový objezd, který už teda máme k dispozici. Tak je možné, že ho tam brzy doplníme. A tady vlastně by byl třeba jeden, tady by byl druhý a hezky by to navazovalo takhle na sebe. A proč ne? No, chybí nám tady pracovní síly, nedostatek pracovníků. Jaká je nezaměstnanost? Nebo spíše zaměstnanost. Nezaměstnanost je 5%, 6% stoupá. Ne. Jak jsme na tom s elektřinou? Elektřinou jsme na tom docela blbě, takže ještě jsem se podíval, postavíme si druhou větrnou elektrárnu. Mělo by se nám to trošku jasně, zase do zelených čísel. My můžeme postavit i pak, až se nám odemkne v příštím milníku. Až se nám odemkne ta pokročilá větrná turbína a ta se staví na vodě. Ta se staví na vodě a tak pak uvidíme, kde to bude vhodné postavit. Já si myslím, že tady nebo tady by to možná mohlo být vhodný. Tam se nám nejspíš objeví nějaké možnosti. Tak, trošku to tady doděláme, ty baráčky. Tak. Tady necháme místo na obchůdek. Tak. A tady uděláme nějaký obchůdek malinký. A tady uděláme malinký obchůdek. Super. Tady bychom mohli udělat jenom takovou jako jednu cestu, až teda zrušíme tady ty... zrušíme tohle. To bychom mohli zatím vést teda sem. Že by?
Myslím, že jo, jde to, proč to nejde? Jde to, tady má to jde, super. Můžeme zbourat zatím. Tak. A pak to zbouráme úplně, protože tady bych udělal ještě asi silnici takhle doprostřed, ať vlastně to pokryjeme, ať to pokryjeme kompletně, tady není prázdný místo vůbec, žádný, tak. Výborně, a já myslím, že pro tentokrát by to stačilo, krásně jsme se zase rozrostli, úplně nádherně, ale kůž, úplně nádherně nám tady vznikla super oblast, zvlášť tady jako si to užívají, lehátko, prostě parádička, pohoda, lehárko, žužo, no, takže tady se bude bydlet, tady to bude bydleníčko, jedna báseň. Takže já myslím, že to bude pro tuto epizodu všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. A my se uvidíme zase někdy příště, ať už u Cities Skylines, nebo u něčeho jiného, u nějaké jiné hry. Tak čau.